Dobrý večer. Svatý Martin skutečně na bílém koni přijel. Tedy zatím jen nahoře. Do rána napadlo nejvíc na Sněžce, 9 cm. Ráno se sice ukázalo i polojasno, ale přes den byla oblačnost hodně proměnlivá a teploty se stejně jako v minulých dnech zase nedostaly nad 10 stupňů Celsia. Sněhové přehánky se objevily i v českém středohoří. Slunce vycházející po 7. ráno ještě mraky nezakrývaly, ale pak se to velmi rychle změnilo. Teď podrobně k tomu, co nás čeká. Od jeho západu deště znovu přibývá nad 600 metry nad zemí, na jihu pak nad 1000 metry nad zemí začíná sněžit. Přichází další frontální vlna a za ní přijde příliv chladnějšího vzduchu. Vítr bude v noci slábnout a oblačnost se bude od západu rychle protrhávat. To všechno se projeví v teplotách. Ráno se můžou dostat i pod nulu. Silnice a chodníky mokré po večerním dešti můžou namrzat. Proto varování před náledím pro české kraje, kromě východních Čech a taky pro Vysočinu. Zítra přes den čekáme přehánky jen ojediněle na horách, ale odpoledne bude od západu znovu pršet. Nad 600 metrů sněžit a zdá se, že sněhu nebude málo. K tomu víc řeknu za chvilku. Teď hranice, od které bude sněžit. Pro zítřejší ráno je v mapě vlevo, pro polední hodiny pak vpravo. Výš asi v 1000 metrech bude ležet jak v noci, tak zítra přes den na jihu a východě. Ale pozor, už v noci na pondělí se bude snižovat. V Čechách po půlnoci na pondělí může sněžit i v nížinách. To je vidět na té mapě vlevo šedivou barvou. V pondělí přes den budou přehánky sněhové nad 400 metry nad mořem. A kolik sněhu napadne? Za dva dny počítáno od dnešního do pondělního večera to může být na horách kolem 25, na severu i kolem 30 cm. Ještě víc to bude za stejné období v Alpách, tentokrát nejvíc na severním návětří Alp. Ve Švýcarsku i přes metr kolem 60 cm, na hranici mezi Francií a Švýcarskem v Tyrolsku čekají dalších 40 cm nového sněhu. Podle dlouhodobé předpovědi nás v Česku čeká teplotně průměrné nebo slabě nadprůměrné období. Ani srážky by nějak zásadně neměly vybočovat ze svého průměru. Střídat se budou suší období tlakových výší a na srážky bohatší tlakové níže, jako třeba právě teď. Středomoří bylo včera hodně bouřlivé na nedaleko ostrova Gozo, který je součástí Maltského souostroví, se v souvislosti s bouřkovým mrakem vytvořila i tahle fotogenická vodní smršť neboli vodní tornádo. A teď už snímky ze sociálních sítí, proměnlivá a i polojasná obloha se objevila ráno a dopoledne ve středních Čechách, tady observatoř v Praze na Libuši, která mimochodem slaví 50. narozeniny. Proměnlivější oblačnost byla ale pro dnešek typická a tady je pohled na sníh z těch středních poloh, třeba z Vrchlabí, a zároveň podobný pohled na sněhovou pokrývku, která se začala tvořit na vrcholech Šumavy. Červenohorské sedlo, tam už po ránu a dopoledne leželo pár centimetrů nového sněhu. Díváte se teď na to, jak se posunuje ta srážkově významná oblačnost. Prší teď tedy hlavně v Čechách. Už jsem naznačila, že nad 600 metrů nad mořem v Čechách a nad 1000 na jihu Čech, to znamená na Šumavě, budou srážky přecházet ve sněhové. Střídají se rychle jednotlivé frontální vlny, ta, která přechází teď, a za ní pak půjde ještě jedna další a ta by měla být na nějakou dobu poslední. Ostatně všechno to řídí jedna jediná tlaková níže, která je nad severní Evropou. Teď detailní model, který ukáže, jak to bude právě s oblačností a se sněžením, to je tedy na modelu znázorněno tou fialovou barvou a vidíte, že zítra odpoledne a na večer ho bude přibývat a že se v noci na pondělí může objevit i v těch nejnižších polohách. Biozátěž na jedničce, ranní teploty 3 až minus 1 stupeň Celsia, za frontou ubývání oblačnosti až na polojasno, proto zmiňované náledí. 3 až 7 stupňů Celsia zítřejší odpolední maxima, od západu tedy přibývání oblačnosti postupně s deštěm. A počátek příštího týdne, odpolední teploty kolem 4 nebo 5 stupňů Celsia, bude postupně ubývat oblačnosti a třeba v pondělí přes den hranice sněhových přeháněk asi 400 metrů nad mořem. A žádné zásadní teplotní výkyvy do konce pracovního týdne. Teď už události.